Felicity. Takže kde je Felicity? Telefony. Bože, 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 bože. Moment, já se nejdřív podívám tady. Rasta Blasta. Jsou telefony ve Vice Beach. Tam jsem je už vyřešil. Pak jsou telefony v Greek Heights. A pak jsou telefony ve Vice Shores. A to je všechno. Mám tyhle ty tři sady. Takže zachránit bratra Malcolma před asasinem. Pronásleduj ho do parku, jasně, to už jsem dělal. Druhý telefon, nebo minule jsem to dělal, minule jsem to udělal. Druhý telefon, unes zvěda z Babylonu. Po dálnici jede, nejede nic, to není ta mise. Vytlačit Babylon z Vice Beach. Jedi do Vice Beach a zabijí všechno. Máš na to 200 sekund, to není ono. Přesvědčit pěstmi několik šlapek, aby pracovali pro tvého šéfa. Sleduj pěšky, ne. Nikdo tady není. Tak to musí být tenhle telefon a to je úplná blbost, Vice Shores. Levý dolní. Zachránit několik aut před útokem. To jsem dělal minule, ne. Pravý dolní. Pozabít všechny účastníky pohřbu. To jsem dělal minule. Levý horní. Zabít kněze Babylonu. Už zase. Už zase nějakého kněze. Tady se vraždí všichni knězi. Na oplaceném plásku limuzína, ve který sedí kněz. Aha, on seděl vevnitř. Střeží týpky, jasně. Čekají další tři týpci, kteří ti pomůžou. To jsme udělali, zmasakrovali jsme to, jasně, odbouchli limuzínu, dobrý. A tenhle poslední telefon. To bude ono. No jasně. Takže já přečtu úplně všechny telefony, co tady existují. A ten poslední je ten, který já hledám. Jako ten, tak jestli na tohle nemám nadání, tak už teda nevím. Takže najít a zničit tři dodávky. Pozor na řidiče dodávek, mají samopal. Jedna dodávka jezdí v uličkách v Northwest Coral City, poblíž Miramirské policajťárny. Ježiši Maria, to mám hledat zase poslepu. A ještě mám zničit, a ještě mají samopal. Další dodávka jezdí v Northwest Greek Heights poblíž kolejí. Poslední dodávka jede po dálnici v Southeast Banana Grove. Toto vím. Tak já se podívám na mapu. Kde je Northwest Coral City? Takže se musím podívat na tuhle mapu. Northwest Coral City. Tak to je přibližně prostě nahoře vlevo. Tak já jdu přibližně nahoru. Co se to tady děje? Dodávka. Jak poznám dodávku? Asi bude nějaká speciální. A možná se na ní ukáže šipka, až tam dojedu blízko. Bych teda očekával aspoň trošku. Že abych očekával ty tři šipky, že bych je... Tohle je dodávka, bych řekl. Ale jestli je to ona, to nikdo neví. Jak to poznám? Když to ukradnu. Transit One. Nemohlo být ono. Vlastně nebylo on, když to takhle utek. Já chci tohle zelený a jet pryč. Si vám cestou. Machine gun. No. Tady taky něco je. Už mám plno. No tak tohle je blbá mise, teda to jsem si vzal tu nejkravštější misi, která existuje. No teď jsem úplně nalevo. Hledat nějakou dodávku. Tak tady mám nějakou dodávku. Není tohle to dodávka, to fialový? Tamhle? Jede to nějak rychle, podezřelé. To bude ono. To je určitě ono. Vylezeš? To se nevypadá, že by to bylo ono. Mám odprásknout, to po mně průpodové.
Já ho zkusím odprásknout. Tak splnilo se, že po mě jdou poldové. A asi to on nebyl. Co tohle zabednu? Není to náhodou podplácení? Ne. Ne, nezavírej mě. Co je tohle zabednu? Klíč. To je taky nějaká dodávka. Je otázka, jestli je to dodávka. Co je tady dodávka, sakra? Ale tam ta bedna byla na střeše, tady něco vidím, kurňa. Tam stojí zrovna poldové, musí stoupnout zrovna tam. No nic, no, tak já se přelakuju. Tam parkuje podezřelý, hodně podezřelý auto. Kam to pro boha jedu? Dobrým směrem, ale blbě. Tamhle jsou dvě bedny a ty chci. A třetí. Okamžitě. Hned co se přelakuju, jdu tam. No tak, sakra, tady by taky mohla být nějaká přístupnější cesta, ale zase kdyby tady byla přístupnější cesta, tak jsem trefil i policajti. Vědějí, že by to tady nevyklíčkovali, tak sem ani nejedou, ale mohli by přijít pěšky. Ne, že bych se tady vyklíčkoval i já, žmarja. Tak, takže, ale tady je možná nějaká cesta. Tak já kdybych jel rovnou tady spodem, tak by to bylo v pohodě. No a teďka ještě najít ty bedny, ty rozhodně chci. Taková hromada beden, to nemůžu nechat bez povšimnutí. Tudy ne, dolů jsem určitě nejel. Nechte mě, všichni mě nechte bejt a neskákejte mi pod kola. Tady je nějaká bedna. Tak mi padlo poldů. Kterých jsem se teďka složitě zbavil já. No, jsem se jenom takhle podíval, jestli tady náhodou něco nebude. Tamhle jsou ty dvě bedny. Ještě mám takový dojem, že tam nahoře v rohu byla taky. Jestli už to nepřeháním. Vesta. No, já si ji teda vemu, i když jsem ji nepotřeboval. Respektive, jako, měl jsem tam jeden zásah, no. Tak, tady asi už nic nejde. Tak, dobrý. Takže to já jsem moc, Coral City je trochu níž, já musím takhle doprava. Takhle, a sem dolů, tady mi to napíše. Jsem v Miramiro, Vice Shores. Ne, já potřebuju dolů. Potřebuju dolů. Tak, tady. Pořád jsem v Miramiru. Northeast Coral City. To už začíná být zajímavý. Tady mám bejt. Tady má bejt ta dodávka. No. Bylo to Northeast, nebo co to bylo? Se musím posunout dolů. Northwest. Takže Northwest. To znamená nahoru a doprava. Nebo kam? East. Asi to bude doleva. Jo, bude to doleva. West je doleva. Divoký západ. Western. West. To je vlevo. To je north. Takže teďka ještě rovně a budu tam. Northwest. Tak. No. A tady má být dodávka. Jen tak. Prostě tady má někde jezdit. Teď už jsem moc daleko zase. No, tak jak to tady mám asi najít. Tohle je nějaká dodávka. Kasi vemu. TV One. To se jim nelíbí. Co to kecá? Hele, šipka. Jo, tak takhle vypadá. A co
s tím mám dělat? Mám to zničit nebo co? To jsem ani nečekal, že to najdu. Mají samopál. Najít a zničit. No, to zničím. Ježiš, to bylo vedle, promiň. Trochu. O, 45 stupňů skoro. No, to po mně nejde. Padá, že ne. No, jsou spokojený. Tohle si ukradnu, ale nejdřív se podívám teda, kam mám je teď. Ježiš, to je tak blbá mise. Já nevím, proč to nemůžu ukazovat rovnou tu šipku. Tak, další je teda... Northwest Greek Heights. Poblíž kolej. Northwest Greek Heights. Kde je Greek Heights? To je v prostředku, to je tady odsaď dolů. Northwest. By nemělo být daleko. Holda jde po mně. Musím se přelakovat, to nejde. Takže já se ztratím všechnu navigaci, co jsem tady měl, co jsem tady vyrobil. Takhle tentokrát tam pojedu jinudy. Zatím to nevypadá, že bych jel jinudy. Že oni utíkají jak zajíci, musíte do strana, ne? Přede mnou. Že bych to vzal tudy? Něco tam houkalo, radši jsem to vzal tudy. Mohl jsem to vzít ještě dál, tam by to bylo pohodlnější. Ale ten houkot mě vyděsil. Tak. Takže do Greek Heights, nebo co tam leli. To musím trošku... Já jsem Vice Shores. Miramiro. Furt Miramiro. Coral City, ano. Ale moc vpravo, musím doleva. East Coral City, to nechci ještě níž. Central. Už se blížím, ještě dolů. South. North Greek Heights. Southwest Coral City. Potřebuji dolů. Už mám šipku. Konečně. Teď mě zabije a bude klid. On stojí. To nedělá dobře. Protože já jsem zlej. Tak. Přelakovat. Ježiš. Dělejte, dobrý. Tak, tady bych se mohl přelakovat sice někde blíž. Ale známá klasika, nevím kde. Ale dal bych to tak dlouho, až by mě čapli. Sice jsem někde našel ten klíč, ještě druhý. Mám ho tam připravený. Bohužel, už k němu cestu nenajdu. Já jsem nějak daleko, se mi zdá. Docela bych řekl, že... Aha, on je to až tady na konci. Tak. Hele, já mám skoro milou. 750, kde jsem to vzal, sakra. Takže a poslední auto je v... Poslední dodávka jede po dálnici Southeast Banana Grove. Southeast. Banána, to je vpravo dole. South East. Úplně vpravo dole. Tak to by mělo být úplně nejjednodušší. Ale je to úplně na druhé straně, než tudy se tam dostanu. Dostanu, no, ale jestli blbě odbočím, tak to bude ještě 10x tak delší. Takže přejdu dolů a pak pojedu doprava nebo doleva, to je vlastně jedno. A teď se musím rozhodnout, jestli doleva nebo doprava. To je mostí doprava. Tam není most, takže to vemu doprava. Beru to doprava.
Já furt mám slyšiny už, já furt slyším samý policajty všude. Tak teďka to musím vzít doleva. A dolů, tady bude široká silnice, ano. Tak. No a tamhle na konci to mám normálně doprava a pak už do toho rohu najdu dodávku. Vykostím jí. Tak. Tady je nějaká cesta na barák. Nebude tam násobič. Hodně dlouhá cesta. Tady na tom baráku. Ale co to je? Pistolka. Já jdu na barák. Nebyl jsem tady, doufám. Doufám, že ne. To vypadá na násobič. Musím se tam podívat. Jestli tam nic nebude, tak jsem se aspoň prošel, no. Zatím to docela vypadá, že tam opravdu nic nebude. Tady střecha jako blázen. Dejte mi tam něco. Ale docela možná i bych chtěl život. Ten by se mi skoro i hodil víc. Protože násobič je sice super, ale jakmile mi dojdou životy, tak to je konečná. Bez násobiče to ještě třeba můžu po jednom někde nabrat. Ono tady fakt nic nebude, ježiš, já jsem věřil tomu zábradlí. Ježiš, nic tady opravdu není. No to se mi snad zdá, oni udělají takovýhle zábradlí tady. No zábradlí, jak schody to taky nejsou. Co to sakra je? Požární schodiště. To teda rozhodně není, ale... A navíc to fakt není schodiště. Tady je prostě věc, která není pojmenovaná. Balkon to taky není. No nevím, co to je. Ty poldové tady řvou, to je určitě bug. Ty normálně neřvou přece. Ty řvou jenom, když jdou po mně. Takže já pokračuju doprava dolů. Jsem se prošel, protáhnul jsem kostru. Tak a teďka, jak já se přiblížím, tak už by mi to mělo ukázat čipku zase. To má ve zvyku. Ano. Tak já ho zablokuju, mě zabije a bude klid. Já ho ani nedojedu. No, jako oni některé dodávky docela jezdí. Já mohu chodit tady do vody. Nevystupuj. Nevystupuj, blbče. Ježiši, všude samý auta. To, že máš pistolku, já myslel, že máš samopal. Lama. No, co, kdybych to šoupnul tamhle do vody? Já nechci, aby zase po mně šel polda, abych... Tamhle dole je lakovna nějaká. Tak já to odprásknu. Aspoň je to bezpečný. Promiň, to bylo vedle. Ježíš, znova. Mission complete. Poldové, nechoďte po mně. Dobrý. Tak fajn. Ale máme loun. A násobič krát 7. No docela se daří teďka. Přijmu nový auto. Jde po mě polda. Jasně, první věc co udělám. Tak a tady dole by měla být někde lakovna. Plně dole na rohu. Je tohle úplně dole. Teda není ještě. Zdaleka to není úplně dole. Tohle. Tady je dole na rohu. Takže tady v tom baráku. Tady. Tak. Hele. A tady je ten klíč. Zapamatovat, že klíč je vpravo dole u lakovny. Klíč je vpravo dole u lakovny. Banány 29,90. Banány 29,90. 29,90. Banány. Byla reklama v rádiu. Nic jiného tam neznělo, jenom tohle. Myslím, že na Lidl. Strašný. Já nevím, jak někdo může poslouchat rádio. Mě by bouchla hlava. Tak. Potřebuju zajet k telefonu. Tam byl usmažený Jehovista, nebo jak se jmenuje. Papež, všechno je jedno a to samý.
Já musím trošku vejš, abych se dostal tam, kam potřebuju. Takže nahoru. Počkat, když tady mám ty čtvrtě, já se potřebuji dostat asi do Greek Heights. Tak, kde jsem? Jsem ve Felicity a Bedna. Úplně jedno, kde jsem, jak vidím Bednu, tak ji chci. Doplním střelivo. Trochu jsem vyprázdnil náboje teďka. Tak, kde pak jsem? Taky ten název čtvrti by tam mohl být Central Felicity, jasně. Takže, doleva nahoru, no. Já mám melón. Co mě nečekal. Ani nevím, jak je to možný, ale... No, takže co je? East Greek Way... Hey, Heights. Tak tady z té mapy, tato druhá mapa, tato... Kde jsou napsané ty čtvrtě, tak tam bych potřeboval asi tak mikroskop se stonásobným zoomem. Hele, nevím teda, jaký mikroskopy mají zoom. No. To si jenom tak plácnu. Ne, nechci pistolku. Bytečně by se mi tam plácala. Tak, jsem zde. Jo, já jsem tady ještě... Jo, já jsem dělal ty jiný telefony. No, ono je to jedno. Moment, podívám se do návodu. Policajti taky čítujou, zatýkají mě přes plot, takže já budu taky čítovat. Ale jenom tak lehce, jo, ne, že bych si napsal číty. Já si tady přečtu. Já jsem Greek Heights. Teď jsou ty mise, Rasta, Blasta, Masta. No, samozřejmě, že zase koukám na ten první chapter. Ježiš, to nikdo neumí tady trochu rozlišit, abych našel to, co chci. Ne. Ne, tak budu. Rasta Blasta. Tak. Greek Heights. Takže od zhora to asi budu. Zachránit bratra před vrahem nechci, to je na 60 sekund. Druhej unes zvěda z Babylonu. Takže zablokuj mu cestu, ať vystoupí, zbav se říct, co jsem dělal. Jo, to jsem udělal. Že jsem nevystoupil potom a oni mě odpráskli s tím. To bych mohl zkusit. Jenže to musím dohnat zase toho řidiče. A třetí je co? Znič všechno, to nechci, to by mě stálo smrt. Život by mě to stálo. Smrt by mě to mohlo stát, aby mi to přidalo život. A poslední je přesvědčit šlapky pěstma. No, takže já chci to normální... Ten autobus. To je druhý telefon, pravděpodobně. Uvidíme. Zatím tomu nic moc nenasvědčuje. Poldové? Hodný poldové. Jsem jim zdemoloval auto a oni nic. Asi byli tak ožaralí, že vůbec nevědějí, co se děje. No, totiž tady ty některý ty policajti jsou divní. Motají se tam jak nudle v bandě. A nereagují na bourání. Tak já jsem si je pokřtil na to, že jsou ožaralí. Super, takže on je úplně na druhém kontinentu zase. Nebo von. Kdo ví, co to je za misi? Tak když už se rozhodnu zatočit, tak on zastaví zrovna v tom momentu. Cože? Ko? Co? Proč? Jo, teďka to je ta střílecí asi mise. Že tady mám všechno zničit. No. Tak to mi zabásnou. No kam mi to ukazuje, sakra? No jasně, to ukazuje, že tady mám všechno rozstřílet na hadry.
No, to po mně půjdou poldové. Už po mně jde. To se mi nelíbí. To asi nebudu dělat. A proč mám tu šipku někam do háje? No, tak třeba stačilo jenom takhle tady odpálit pár aut. Ježišmarja, oni jsou tady. Po mně střílej. Ne. Uf. Jdou po mně tři poldové. Takže já jdu do lakovně a úplně je mi jedno, co se tady děje. Bohem. Lakovna byla dole, na rohu, doufám, že je tady ten roh. Jdou po mě čtyři, sakra. Tady byl zátaras, jestli jo, tak to jsem tu, hej. No, to nebyl zátaras, ale stejně jsem to objel. No, to člověka jsem mohl klidně přejet, teďka je to úplně jedno. To není ono, tady ta lakovna nebude. Vypadni. Ježiš. To určitě ta lakovna je úplně někde jinde, no tak to jsem mrtvej. To se radši nechám chytit, než abych umřel. No, to mě pěkně zmrvili. Proč mi doprčit řek, že tady mám všechno rasy, kdybych jel radši za šipkou a nevěřil tomu, co kecá. To bych udělal mnohem líp. Tady to bude, snad. Tady dolů. Ježíš, já jdu po hlavní. To není dobrý. Ještě jsem uhnul včas. Už se tam za mnou řítil. Jo, tady je ten sejmutej modloprt. A tady by měla být ta lakovna. Tak. Uf. No, vyměním si auto. Kolik mám času? Stejně to bylo moc času, takže tam jsem měl ukrást tu limuzínu, určitě něco s ní dělat. Půl hodiny tam s ní jezdit někde, takže nic nebude. Tak failní, tady se podívám na telefony, ty telefony jsou vlastně už vybraný. Takže se na ně ani dívat nemusím, takže to musím rovnou vohnout. Můžu takhle a jít hledat další. No, hlavně, že jsem to přežil. Do Greek Heights. Řekněte mi, kde jsem. Felicity. Takže musím furt doleva. Doleva a dolů. Mám takový dojem. Že dojem neznamená, že to tak je. Greek Heights. Ano. A už mám šipku. A tam jsou samý blbý mise. To teda jako, to jsem si měl vzít radši tamty. Ty jiný. Teďka můžu vzít, co chci. Stejně to tady všechno pofailuje. To bych radši zabíjel ty lidi na tom pohřbu. No, ukradni předtím, než bude moc pozdě. To známe. Tak to bude ten autobus, co se mi minule, nebo autobus nákladňák, co se mi minule povedlo ukrást. Ale on se tak vyděsil, to je ten ožralý, no. Ale teďka už se mi to nepovede.